Dámy a pánové, naším dalším hostem je Filip Jícha. Pan Filip Jícha, nejlepší hráč házené na světě za rok 2010. Děkuji. No to se vám nedal já tu cenu, ale tak jste byl vyhodnocený, že? Hrajete v německém Kielu nebo kde, že? Já nejsem takový házenkářský machr. Proto jsem si dovolil vám přinést takový menší dárek. To jste hodnej. Házenkářský balon. Jo. On je takový trošku větší a my k tomu používáme až takový speciální lepidlo, aby nám to nepadalo z rukou. Aby neklouzal. Mm. Ale prosím vás, vyhrajete v Německu, kde mimo jiné, v Německu je to strašně oblíbený sport házená, že jo? Tam je to údajně na úrovni tady hokeje, nebo co? Je to tak, nebo to říkáte vy jenom, nebo? Já to rád tomu přirovnávám, ale určitě je to... Házená v Německu je druhý nejpopulárnější sport po fotbale. Jo. Samozřejmě třeba biatlon je taky ohromně populární v Německu, ale na nás chodí opravdu plno diváků, se každý zápas 10,5 tisíce. To je samozřejmě pro sportovce hrozně příjemné. Pro každýho. Jednou zažít. Pro každýho. 10,5 tisíce to už potěší každýho. No ale vy hrajete vlastně ve špičkovém mužstvu německým, že jo? A tam máte ještě poměrně důležitou roli, no, tak jako nejlepší házenkář na světě, že jo? Není divu, ale vy prohrajete v rozestavení 6-0, jo? Taktiku, jako. Nebo jak je to? Tam je spojka levá, pravá taky. Přesně tak. A střední. Přesně tak. A ta střední je taky spojka? Ta střední je taky spojka. A s kým ona se spojuje, ta střední? Ta s tím s levou? S tou levou a pravou. Pravou. A to hrajete vy, jo? Já hraju levou spojku a někdy i tu střední. Levou střední. A pak jsem se dočet, protože jsem si tu házenou musel trošku studovat, tam prý jsou hlavně důležitý signály. To 100%. Bez signálu přesto nejde vlak. Kdo nehraje signály, tak prohrává hned. To znamená, tam se taky domluví, ty půjdeš dopředu, Luděk ti přihraje, jo, a Zdeněk... Přesně tak. Hlavně ta komunikace mezi Luďkem a Zdeňkem je hrozně důležitá. To je opravdu, ale pravda, protože... Já tak vás se rozesmála akorát tady Iva, protože vůbec neví, o čem mluvíme, ale... Já jsem spíš přes rugby, tak... No. To je podobný. Ne, tak počkejte, popište mi ten signál, dobře, jeden třeba. Dobře. Dejme tomu, přijdu, budu nový hráč jako manšaftu, vy jako ústřední spojka všech stran, mě řeknete, že bych měl umět nějaký nejdůležitější signály. Dobře. A teďko, to jak se to jmenuje? A, signál B, nebo... Tak já... Nebo jako uveďte mě do toho. Přesně tak. Týmama, kterým jsem já prošel, tak 80% těch signálů má názvy měst a států. Ty signály? Signály musí mít nějaký název. Teď si dáme Drážďany? Přesně tak, třeba. Přesně tak. Drážďany vlevo ještě nejlépe. Drážďany vlevo? Vlevo, vpravo. A Drážďany třeba obecně znamenají... Jako teď, ten signál teď si vám třeba vám popíšu, že střední spojka se vymění s levou spojkou. Tam je ještě v té obraně tak pivot, ještě který tam trošku dělá jako Braigl. Bordel, trošku, no. On trošku zrovna tu pozici by nechtěl hrát, teda to bolí trošku. No, tak. No. On nedostane přihrávku a furt tam někoho musí clonit. A jo, on je tenhle, co do něj naráže. A on furt ukazuje na rozhodčí, a tomu je to jedno. Že? Už celý skrvavený a teď... A každopádně... Tak počkejte, a to jste popsal, že se vymění tyhle dva, tomu se říkají Drážďany, jo? Tak ono to je ještě samozřejmě trošku komplikované. No, tak mi to vysvětlete, schválně. Tam se musí hlavně ten timing sladit, abyste tam vy třeba naběh a Luděk vám přihrál tu přihrávku přesně tak. No to bude, já tam nepoběžím, když tam dostanu přihrávku. A Zdeněk, aby věděl, že tam právě... Řekl, Drážďany, vole, co děláš, jsem vepředu. Aby v tomhle okamžiku měl odslonit právě toho hráče a kdyby třeba vyšlo na druhé straně, dejme tomu nějaký přečíslení nebo nějaký místečko na střelbu, kudy by se dalo dobře vystřelit. No počkejte, nemůžete se mnou mluvit při signále o tom, že kdyby tam bylo místečko. Když je to signál, tak musí je místečko. My si ho vytvoříme signálem. Je vidět, že jste odborník, protože náhoda neexistuje. Já uvažuji jak německý házenkář. To je... Ale... Ty Drážďany jste mě vůbec nevysvětlil. To vypadá jako, že to je takový, když tam bude místečko, no to ne, tak...
Že se prohodí Jarda s Luďkem, jste říkal. Dobře, Jarda s Luďkem a vy nabíháte? No, to se mi líbí zatím. A čekám, že... Vy nabíháte, dostanete přihrávku. A doufejme. Doufejme. A že toho nehodí blbec daleko, to, nebo to, tam. To nehodí. To a můžu udělat, co dělá, jsem byl tady. No. Nalepíte si předtím, abyste chytil ten balon? Jo, mezi tím si mažu ruce během signálu. Předtím, většinou předtím. Máte to takhle na botě, takhle hozen na botě a... Vy máte na botě mazlavinu, tak? No jasně. Bez toho prostě bych nemohl hrát. A jak můžete běhat s tím, ale? A tak to mám takhle si toho vemu a šáhnu vám z toho. Jo takhle, ne na podráž, sám se to máte na podráž. Já myslel, že jako... Ne. No ale každopádně... Pozor, tak to mám na botě, čili než mi Jarda přihraje, já si mažu ruce. Přesně tak. Čekám na přihrávku. Jsem namazaný, chytám míč, ten nemůžu pustit. Jak se ho zbavím, když mám střílet? No to předbíháte, musíte tu svoji práci odvést. Dobrý, jedeme dál. Čili mám balon, slepený ruce na balonu. Máte balon, slepený ruce na balonu, jdete do kličky. Jdu do kličky? A víte, že doprava... Pardon, jdu do kličky, když tam nikdo není? Tam bude. Bude tam někdo? Jestli tam nikdo nebude, tak budete střílet. A známe Němce, tam je vždycky někdo. Ty jsou důslední. Budete do kličky, dejme tomu doprava, ne, dejme tomu, my to víme, že bude doprava, protože... Tak ne, ty, co dělají Drážďany, vědí, že jdu doprava. Přesně tak, obránci si budou myslet, možná by mohl jít i doleva. Doleva, ale třeba... Ty nevědí, jak vypadají naše Drážďany. Ale Luděk ví, že vy budete doprava. Ano, s tím počítá. S tím počítá, jak vám Luděk pomůže, udělá vám trošku clonu, tam na toho jednoho obránce, s tím vám pomůže, tak přesně tak. Vy ho obejdete. Obejdu, doufám, že bude uklizený definitivně, ne? Já mám ruce přilepený na balonu a běžím, sundej ho, běžím doprava. A máte na to tři kroky jenom. Víc se nesmí. No to ve vašem případě jako mají 9. No to se ještě jsme u konce. Takže teď jste udělal tu kličku. Teď jste oběhl. No, jsem utahanej, trošku, ale... Trošku utahanej. A teď přijde důležitá fáze. Přihrajete dalšímu spoluhráči. A je domluvený komu? Jsou to Drážďany, čili... Jsou domluvený komu, takže dejme tomu, tam já tam budu třeba, dejme tomu, teď hrajeme, budeme hrát spolu. No to by se mi líbilo, no. Takže vy... Nazdar, tady to má. Takže vy pro mě vytvoříte takovou střeleckou pozici, kde de facto vy přitáhnete jednoho obránce, který je vlastně to můj. To si vytáhnu, přesně tak. Už bude u mě tak, Drážďany. ale přesně o tom to je. Ty Drážďany jsou zhruba takhle, jak jste mě popsal? Tak tohle, co jsem vám popisoval, to třeba v národějáku tomu říkáme slovinec. Slovinec, jo. Ale neptejte se mi, prosím vás, proč? No to se vás neptám. Pak tam máme Němce, Poláka. Jako signál Němec? Ne, a přesně tak. Hráče ne, jako, nebo ne. Jo. Signál. A takový třeba, a kolik je těch signálů na zápas? Tak u nás v Kýlu jich určitě máme takových 60. 60 signálů? Tak on se jde, třeba... Ježišmarja, že já před zápasem. Jenomže vy si děláte legraci, ale tak to je. No proto tady na to nikdo nekouká. My to nevíme, že tohle to tam děláte. Přesně tak. No to jdu zbychlý na trény. Si dáme Budapešte na horum. Ale takhle se vyhrávají zápasy. No a co to je za sport? To znamená, vy si večer můžete lehnout se signálama a teď jako šprtáte, ještě si osvěžujete ty starý, ne? Proto se stane, že někdo zavře Varšava, já udělám Varšava, Varšava. Vy jste v Německu, no co na chudák dělají? Vy furt jezdíte po zápasech, hrajete pořád, ne? A všude možně po Německu. My máme ještě malou dcerku, takže momentálně na mateřské dovolené, ale jinak moje manželka je hrozně otevřený člověk, takže ta tak se... když přijdete domů, pomůžete jí uklidit? Máte na to ideální ruce? Můžete jako uklízet. Jestli se ptáte, jestli máme každý svůj smetáček, tak nemáme. Nemáte, ne. Sáčky do luxu předpokládám, máte v pořádku. Ne, ale tak ono to může být jiný nápor na ty manželky takových aktivních sportovců, že jsou vystaveny určitý větší míře samoty, že jo? Tak to 100%. Ale právě na to druhou stranu říkám, že moje manželka je opravdu otevřená, že
ta určitě nesedí doma, nečekáš, přijdu ze zápasu. Takže to říkáte tak šťastně. Já jsem šťastný. Ta určitě nesedí doma, nečekáš, přijdu. Ale... Ona třeba... Čili ona je doma málo kdy, jako? Když přijdu, tak je doma pokaždé. Pokaždé? No. Čili ona umí bejt doma, když má bejt, ale jinak žije naplno, myslíte? S naší dcerkou 100%, prostě jí dává úplně maximum prostoru na to, aby chodili mezi kamarády a kamarádky a prostě užívají si tam život, pokud já tam nejsem a pokud tam jsem já, tak si užívám všichni dohromady. A vy jste rodák z Plzně, že jo? A teď žijete hodně v Německu, kolik let? Od roku 2005. Od roku 2005? Jste už trošku Němec? Ne. Ne? Ne. Jezdíte často do Plzně? Pokud to můj herní plán dovolí, tak určitě jezdím nejenom do Plzně, ale České republiky obecně. Prostě já jsem Čech a tady se cítím dobře a tady vždycky natankuju takovou tu pozitivní energii. Ano, tady všichni tankujeme pozitivně. Filip Jícha!